Takže lidičky, byla to dlouhá cesta, byla to cesta skoro 2 roky, co už tady streamuju a jsem se tady s váma hrozně dlouho, skoro každý den, možná každý druhý, tak nějak tady sedím z malých rozbitých zničených sluchátek, který vám můžu ukázat, s rozbitým mikrofonem, se kterým jsem začínal tady v tomhletom samém pokoji, kdy jsem streamoval pro 3 diváky, až po to, co vás tady můžu bavit ze společnosti Razer. Jsem sponzorovaný teda Key4U, že pro vás máme peky a takovéhle věci. Takže byla to dlouhá cesta, ale zároveň bych řekl, že je to teprve začátek úplně všeho. A já vám dám takový malinký spoiler toho, jak se vůbec naše loď jmenuje. Možná si pamatujete, jak jsem na streamu kraftil tady tuhletu krásku. A to jsem kraftil z tady tohohle důvodu, že jsem věděl, že jednou tady budu sedět s váma. A budeme se radovat nad křtěním lodě, nad který jsme se tak dlouho čekali. Takže malinký spoiler. A dámy a pánové, já vám představuji naší loď. A je to Nozdorma Aureus se jmenuje. Tohle to je náš miláček, tady tohle to je náš miláček, se kterým se plavím a s váma se na ní plavím už teda dlouhou, dlouhou dobu. Jmenuje se teda Nozdorma Aureus, a znamená to zlatý Nozdormu v latině. Nebo přibližně nějak tak, samozřejmě loď musí být holka, takže je to naše slečna krásná. A já si myslím, že je na čase teda vám dát pořádné poděkování a jedeme teda na speed giveaway.